Ahoj, dobrý ráno. Teď jsem na Rocky Beach. To je další pláž tady na Fort Macquarie. Já vám trošku ukázat, jak to vlastně vypadá to tady. Rocky to znamená hodně kamení, skalaté. A jak to vidíš, to je přesně to tak tady. Hodně. To je takový pláž, který je skoro nikdo tady jezdí. To jsou další hezší pláži, protože to jsou hodně kamení na ten písek, tak nedá to moc sednout. Jak to vidíš, ty vlny přijdou, tak je to trošku těžší. A dneska já mám nějaké slovo a uvědomil jsem, že jsem četl z Božího písma Matouš 24. kapitola 7. verše. A tam je napsáno hladomory. A něco vám něco řeknu ohledně hladomory. My jsme věděli o různých hladomory kolem světě. A teď dokonce Sri Lanka mají nějaký hladomor. To takové, jak můžu říct, země, který je patří takové na západ, že? Tak není takové třetí zeměový země. A já vám něco řeknu, co se týká hladomory. Co říkám já, je spíš víc duchovní hladomory. A my vidíme, co se týká křesťanství okolo celém světě, a je velký kompromis. A spousta lidí, já to vidím ve sboru, ti, kteří hodili do sboru, které jsou ty sbory dneska, jsou malé. Tak počet lidí, teďka jezdím teďka do nějaký sbor tady, ten Grace Community Church, a když jsem tady přišel před 4 rokama a teďka před 2 letama, a myslím, že je 2,5 roku, Anička tady byla se mnou, tam bylo zhruba 500 lidí a dneska je kolem 200 lidí. Je to trošku, kolem mě smutek, protože tak jsou spousta lidí, kteří jezdili do sboru a teďka odezdávali svůj život Kristu, ale teďka padali zpátky do světa. Můj slovo dneska je, přijdu nějaké určitě hladomory, fyzicky, jako jídlo nebude dostačující, ale toto spíš na ty velké souzení, kdy bude ten hladomor, ale ten duchovní hladomor. Milovaný, nezdávej se. Já věřím tomu tánce, aby jsme měli hlad pro něho. Hlad, velký hlad pro jeho slovo, jeho přítomnost, jeho lásku, jeho milost. Veškeré věci, které nám pán dával, my toho potřebujeme mít takovou touhu, takovou hlad. A to je naše hladomory, potřebujeme udělat. A my jsme měli takovou hlad jenom pro něho. Sice já vím, potřebujeme jíst, že? Ale co to je fyzické jídlo proti duchovní jídlo? Já věřím tomu, my potřebujeme oba. Ale co to je strašně důležité pro nás, aby jsme měli takovou duchovnou hlad pro pána. Aby jsme nepadli do žádné hladomory. Víte to, jak lidi říkali, já dělám tlust. Ne, většinu lidí dělají hladomory. Tlust je vyložené, tlust o všech věcech. Internet, televize, svůj koničky, jenom čas stáne v jeho přítomnosti. To je ten opravdový tlust. Tlusta modlitba, pán Ježíš to říkal, nemůže vyženout tento démon ven. Možná potřebujete vyženo něco z vašeho života ven, abyste měli ne takovou falešné křesťanství, ale bychom měli opravdový hlad pro pána. Amen. Užijte toho krásného pohled s tadyma. A já jsem tady přišel dneska ráno, já mám písmo někde, aby nepadali do vody. Jsem měl Boží písmo tady, já jsem tady přišel brzo ráno, aby můžel přečíst něco z Božího písma. Tak Bůh vám hodně žene, já za tím místě. Ahoj.